Já jsem veliká holka. Co mám povedat? Vy jste taky pokřtít. Já jsem taky pokrstit. Čau, Ivo. Jsi jak želena. Já jsem zombie. Máš úplně jiný směch v tom. Já jsem lesbička a strašně těplička. Jak buzík. Já mám takový hrubý hlas, to je hruza úplně. Co je? Co to je? Dani, pojď. Strč si to do pusy, ale Daj si to do pusy a máš to nadechnout do sebe. Do sebe to musíš nadechnout, jo? Chytni to do pusy, chytni to zubama úplně. Nadechni se, tak? A nadechni se toho. Pořádně nadechni. Nenadechni, tak to podržím. Nadechni, že? Daj to do pusy a nadechni se pusou. Tak vzduch si nadechnout do plic. Držíš to? A do sebe nadechni. Pozor, teď. A řekni něco rychle. Ahoj. Ne. Ahoj. Málo, což pořádně. Co nejvíc do plic, nadechni. No. No. Ahoj. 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 To je zmálo, ne? Ahoj, jsem lesbička. Já jsem šmoulinka. Dej má teraz ty. Jo. Tak. Na. Jde to do prdele. Máte dělat jak ty taky. Dej pokračovat, máš? Já jsem Miroslava Duchajová, Frantič 41. Česká republika. Pohodě Slovenka, no už mi to skončilo. Dokonce. Máme nikomu dokazují, že to robíme. Daniel, co nejvíc? Chytni to. Můžu pustit? Držíš to? No a dej to do plic. A mluv mohla něco. Ahoj, já jsem No, pozdě. Málo znali. Ne, hodně. Kdo říká, že jsem velká holka? Já jsem malá holka. Já bych to ráda hradila už nemohla. Už nemůžu. Chytnu za chlap. Dneska v kostele byla taká sranda. Už to dochází po mě. A co nejvíc potáhni za sebe. Můžu? Já jsem tak ta šmoula. Taťko šmoula, co budeme dělat? Já jsem tvoje šmoulinka. Vy jste blázni. My jsme vlastně to bylo. Můžu to ukázat taťkovi? Ne, děcka by to chtěli, děti jsou dali všechny balonky. Mami, pojď sem, já ti něco ukážem. Pojď sem, ale rychlo. Nacházíme halium. Jsem jak zvolená holka. Už to nejde. Dobře, stačilo. Tak byla sranda. A jdeme za nimi. Daj to sem, Ivo. Pojď sem.